Ahoj, vítáme vás na našem prvním videu na YouTube. A jenom pro ty, kdo nevědí, kdo jsme, tak my jsme Brain VR a zabýváme se optimalizací každodenní zkušenosti. Studujeme neurovědy, zkoušíme nejnovější poznatky neurověd sami na sobě, zkoušíme různý adaptogeny, nootropika, co funguje, co nefunguje a pak vlastně vytváříme takový guide, aby z toho vlastně mohl těžit i někdo další. Přesně tak. A není to tak, že jsme si řekli, co budeme vytvářet, budeme zlepšovat zkušenost lidem a tak dále. Bylo to úplně obráceně. Bylo to tak, že jsme vlastně začali studovat neurovědy. Hrozně nás fascinuje mozek a vědomí a tak dále. A teďka jsme začali číst studie a teď jsme začali objevovat všechny možné věci, které pro mozek fungují. A vlastně jsme zjistili, ty věci jsou strašně hodnotné a vůbec jako o nich se nějak jako moc nemluví a neví. A nám přijde jako zajímavý to řešit a sdílet to s ostatníma. A vlastně jsme tím začali měnit naší zkušenost s prožíváním jako časoprostoru. A náš mozek a naše těla, protože na začátku, před asi 3,5 rokama, tak jsme oba dva měli velký problém s pamětí, kdy jsme se nemohli zapamatovat ani jméno vlastní mámy. A To možná jo. Ale byl tam fakt velký problém. Uh-huh. A teďkonc prostě já pociťuju, že mi to změnilo za prvý mozek, za prvý můj lifestyle. A chci to sdílet s ostatníma, protože tak? Na osobní zkušenost jsem si vyzkoušel, že to funguje. A vlastně začalo to tak, že jsme měli první zkouškový na přírodovědecké fakultě a měli jsme s tím velký problém, takže jsme si začali hledat nějaký studie a našli jsme skvělou bylinku a ta se jmenuje Bacopa monieri, neboli brahmy. A vlastně je to bylinka, která se používá 6000 let v ajurvédě a teďkon z posledních asi 30 letech na ně jsou dělané studie právě kvůli tomu, že i například mniši používali na zapamatování si dlouhých textů a ajurvéda ji používá na paměť jako obecně. A co to vlastně znamená ta brahmy, jak jsi říkal? Ta brahmy, tak vlastně to je úplně podobný slovo, jako je třeba jakoby brahman, což je v indický religionistice nebo náboženství prostě jakoby úplně největší, nejvíc bůh. A vlastně, protože ta brahmy funguje tak, že jako všechny adaptogeny, že zapíná v našem těle schopnost vlastně se regenerovat a jakoby léčit se, protože my jsme všichni ve stresu, i teď, jak se tady bavíme a meditujeme a děláme všechny možné věci, tak i tak jsme v brutálním stresu, protože jsme prostě v západní společnosti. Už jenom ty informace, které kolem nás všude jsou, tak to produkuje nějakým způsobem stres. Přesně tak. Myšlení je toxický a když myslíme x myšlenek za den, tak je to metabolicky náročný pro náš mozek a on se vlastně tím poškozuje, protože hromadí ty jakoby škodlivé látky v našich těle. Přesně tak. Co dělají adaptogeny, jak se těch látek jakoby zbavujou? Jak fungují adaptogeny? No tak adaptogeny fungují tak, že vyprovokovávají vlastně stresovou reakci. Tato ta stresová reakce se jmenuje hormetická reakce a je to vlastně pozitivní stres a je to super, protože to funguje jako regulátor našeho nějakého organismu a vlastně my nechceme dávat ty látky, které přímo působí na náš organismus. Protože naše tělo by se pak řeklo, ty látky dostáváme zvenčí, třeba dopamin, tak ho nemusíme vytvářet. Ale tyhle ty látky, ty adaptogeny, tak oni vyprovokovávají ty reakce zevnitř a vlastně to tělo si to vytváří samo. Přesně. Vlastně nefungují jako takový krátkodobý náplastě, jako například antidepresiva, který fungují v nějakém kontextu, ale tyhle ty látky fungují v nějakým dlouhém měřítku, takže prostě, když například mám problém s pamětí a v pondělí se chci naučit na zkoušku, tak ne, že začnu prostě se dělat bakopovej čaj v sobotu ráno, ale měl jsem začít už před 30 rokem. A v takovém kontextu je třeba uvažovat. Druhá věc, když používáme adaptogeny, jakýkoliv nootropika a bylinky v našem vlastně životním stylu, tak je přemýšlet na nějakých základních pilířích, na kterém vlastně celý seborozvoj našeho těla růst stojí. A jaký jsou to ty pilíře? No, takže ty pilíře jsou vlastně jedny z nejdůležitějších věcí, protože díky těm pilířům vlastně tyhle ty látky jsou teprve efektivní. A ty pilíře jsou spánek, strava a nějaký pohyb, nějaký cvičení. Jasně, funguje to vlastně jako když stavíte dům a my tam chceme dát jednotlivý cihličky, aby ten dům byl co jakoby nejvyšší, aby jsme postavili ten palác. A tyhle ty 4 pilíře fungují jako taková malta, která teprve může ty cihličky držet pohromadě. A ty cihličky jsou potom vlastně například ty adaptogeny. Jo. Funguje jako když si představíte prostě rozjetý vlak díky těm 4 pilířům, tak oni ho vlastně ještě postrčejí, pospravují ty koleje, udělají mu lepší motor a takovéhle věci. Je to ještě taková ta optimalizace navíc, která nám přinese vlastně takový jako požitek z toho prožívání té reality. To, co nás vlastně jako zajímá. Přesně tak.
Já si jenom skočím čeknout, jestli nám běží video. Tak, video běží, pará. Super, super. Potřebuji to natáčím asi po třetí. Přesně tak, natáčím to po třetí, že pro nás hodně důležitý, že to jako víme, že to teďka funguje. Tak, a teď bychom začali rozebírat jednotlivé ty bylinky, které používáme. Začali jsme tou pakopou Moniery, brahmy. A já jsem si teď četl studie, jak to vlastně funguje v tom mozku. Takže ta zásadní věc je, že funguje na naši paměť. V těch studiích na zvířatech i na lidech tak vlastně byly pozitivní výsledky v krátkodobé pracovní paměti. To je jako kdybych ti řekl, abych se zapamatoval telefonní číslo. Mm-hmm. To se v tvý paměti udrží nějakých 30 sekund až prostě jako minutu. Jasně. A pak se to jakoby smaže. Mm-hmm. Ale tohle to je dost důležitý faktor pro to, aby si vytvářel dlouhodobé vzpomínky. Mm-hmm. A pak druhá vlastnost je, že zvyšuje kapacitu dlouhodobé retenční paměti. Protože my cokoliv se učíme a cokoliv se zapamatujeme, tak všechny informace vlastně podléhají takový křivce zapomínání, že z těch 100% na začátku, který my přijmeme, tak se zapamatujeme nějakých 10-20%. Mm-hmm. A tuhle křivku vlastně aktivní každodenní používání té bakopy Moniery a těch jejich aktivních látek, jako je hyubogenin a bakosidy, tak vlastně navýšilo v tom dlouhodobém měřítku. Takže lidi si byli schopní zapamatovat víc těch přijatých informací. Vlastně a ta neuroplasticita, kterou to nakoplo, tak funguje tak, jako když neurony začnou rašit a prostě rostou jako takový stromy a mají všude, když vám stávají vlasy na hlavě, tak nějakým takovým způsobem. Jo. A vlastně to tvoření těch nových synapsí, ten růst, to jsou ty vzpomínky. To je to, co koduje tu naši paměť. Přesně, bez toho bychom nebyli schopni si nic nového zapamatovat. A to je naše zkušenost a to formuje, kdo jsme a kdo budeme v budoucnu. Takže to je docela důležitý. A tohle celý funguje ještě přes jeden důležitý faktor. A ten se nazývá BDNF. To je kouzelná molekula pro mozek a právě bakopa zvyšuje hladiny BDNF, který upravuje neurony, zesiluje je a dělá z nich takový jakoby super dálnice v mozku. Jo. Což je to hodně důležitý. Ukázalo se dokonce, že BDNF nejenom že zvyšuje neuroplasticitu a to, jak se učíme, ale taky zapíná antioxidační genovou linii, která se jmenuje NRF2. Je to 512 genů a vlastně tahle antioxidační linie je hrozně důležitá, protože ta odstraňuje ty toxické látky, které se nahromadějí během našeho přemýšlení, během toho dne, kdy prostě se myslíme a jsme v naší hlavě a tak dále. A to myšlení je v podstatě toxický. A to je super důležitý, protože těma dalšíma cestama, kterýma bakopa působí, tak je, že zvyšuje hladiny vlastně proteinů, takzvaný heat shock proteins, HSP70, který právě opravují ty proteiny. Z proteinů je všechno v našem těle a prostě, když jsou porušený, tak jsme porušený i my, naše orgány, naše myšlení a tak dále. A tohle to vlastně ta bakopa taky opravuje. Potom vlastně v játrech způsobuje metabolismus xenobiotik. To znamená, že my přijímáme například cizorodé látky ve formě smogu, ve formě různých plastů a takhle nevyhnutelně. A tohle ten mechanismus nám pomáhá se s ním vyrovnat. A v té zase úplně pro mě obrovský boom zjištění bylo, že bakopa funguje proti alergiím. Jo. A to tak, že vlastně potlačuje aktivitu mastocytů, co jsou imunitní buňky, které v té alergické reakci jako puknou a vylejou tam histaminový granula a bubliny a díky tomu vy se topíte v hlenu a máte natekli oči a dusíte se a tak dále, to, což oba dva jo, my vlastně zažíváme, oba alergici, takže přesně. To je sranda. Ale právě po ty 3 roky, co já každý den si dělám bakopovej čaj, tak jsem zjistil, že ty alergické období od toho dubna do června, tak si mám vodost jako méně intenzivní, že mi to jako hodně pomáhá. Takže tohoto je pro mě super zjištění s tou bakopou. Super. Co ještě dělá bakopa je, že zvyšuje mitochondriální biogenezi, tedy vlastně vytváření nových mitochondrií, což jsou v podstatě takový elektrárny našich buněk a vytvoří nám prostě dostatek energie pro to, aby jsme mohli nějakým způsobem fungovat, aby jsme mohli prostě mít náročný kognitivní procesy. Yes. Třeba při nahrávání tohle toho videa je to pro nás docela náročný, takže my nějakým způsobem si po tomhle tom můžeme dát třeba právě mukunu prudens. A je to boom, prostě víc energie, lepší, dlouhodobější výkon. Pak bakopa se kombinuje s dalšíma bylinkama na paměť, který má jsou například ginkgo biloba a gotukola. A gotukola je hodně zajímavá, protože funguje synergisticky s tou bakopou Moniery. Je to podobná bylinka. A co se ukázalo u much, je to, že mouchy se učí paměť pachama.
A vlastně než se naučí nějaký pach, tak to trvá třeba 5 až 10 pokusů. Ale oni ve studii udělali to, že upregulovali, tedy zvýšili krep protein, a právě to bylo gotukolou, a vytvořili si ty mouchy fotogenickou paměť. Takže si ten pach zapamatovali na první pokus. A tímhle s tím způsobem se zjistilo i to, jak funguje paměť a jak funguje ten krep protein, a že ten krep protein je nezbytný pro vytváření nových paměťových vzpomínek. Vlastně když ten krep protein odstraníte z mozku, tak se nedokážou vytvářet nové vzpomínky, a to jsou takový Einsteinní mouchy. A je to super. Jo. Takže tímhle s tím podobným mechanismem to funguje i u nás. Mm-hmm. I když u nás to ještě není na takový úrovni, že bychom si mohli vytvořit fotogenickou paměť. Mm-hmm. Takže vlastně to máme Bakopu Moniri, neboli Brahmy, která funguje přes BDNF například. Mm-hmm. A pak máme Gotukolu, která funguje přes krep protein. Mm-hmm. Dvě super bylinky, které třeba kombinujeme a děláme si z nich čaj, já docela pravidelně, protože jsem na tom závislý. Důležité je říct, že na tom nevzniká závislost, ale ta chuť je tak zajímavě divná, že vlastně mě to dělá hrozně fajn. Mě moc ne. Další, jo, taky se na to musíte zvyknout. Ale prostě je to až moc dobrý na to, aby jsme to nedělali. Je to tak. Další věcí je, další bylinkou je ashwagandha. Ashwagandha je taky používaná po nějakých 6000 let v jakoby ajurvédě, právě díky tomu, že funguje na několik těch systémů v těle. A zjistilo se, že vlastně má anxiolytický efekt. To znamená, že dobře působí na úzkosti, že působí na GABA receptory a navozuje takový vlastně uvolňující stav. Zrelaxovaný. Jo. A snižuje vlastně noradrenalin v těle. A když jsem se pak pročítal nějaký fora, tak lidi, že tam sdělili osobní zkušenost, a že právě to každodenní dávkování ashwagandhy tak jim pomohlo v tom dlouhodobém hledisku se vypořádat s úzkostí. Pro 90% ano, a třeba bylo 10% lidí, na který to měla třeba i mírně jako negativní efekt, což je důležitý zmínit, protože na každý to působí jinak a je třeba objevit si vlastně to svoje. Přesně tak. Ale abych zmínil ještě jako další vlastnosti té ashwagandhy, tak co je hodně zajímavý. Za prvý funguje na tu paměť, a za další, tak teď mi to vypadlo. Ale je to, že zlepšuje výkon. Jo. A zlepšuje výkon docela markantně, protože ve studiích na zvířatech tak se objevilo, že oni dokonce zdvojnásobili svůj výdrž ve vodě, když plavali. A bylo to například celý toho vzorku těch zvířat, tak ze 400 minut na 750 minut celkově jako na každý zvíře, nebo jakoby dohromady. No jasně. Takže zvyšuje to v dlouhodobém hledisku docela dobře výkon. A u lidí tak se objevilo, že to zvyšuje kapacitu fyzické síly, fyzické zátěže. A dokonce to o 1% zvýšilo vlastně svalovou hmotu, svalový objem. A není to tak, že prostě to působí přímo na ty systémy, ale ono to působí celkově. To znamená, že nám to sníží právě zase ty stresové radikály a další věci, ty odpadní produkty v tom těle, ty toxické látky. A díky tomu my se dostaneme do většího klidu, a v tom klidu, co my děláme, my rosteme, my jíme, a prostě ty buňky mají pocit, že vlastně můžou se dělat teď konce toho, co chtějí. Funguje to zase ve větší symetrii, ve větší synergii celý ten systém. A proto to má tak pozitivní účinky na vlastně i ten výkon, i výdrž. Je to úplně úžasná látka, protože je to jedna z nejpotentnějších látek, která nám dokáže snižovat zánětlivost organismu. Zánětlivost organismu vzniká na základě stresu. A ten stres je podvědomý a je všude kolem nás, v dnešní společnosti speciálně. Je to i informační stres a tak podobně. Takže když si dáme ten adaptogen, tak nám to vlastně vrátí do normálu. Jak jsme rozkmitaný, tak se vrátíme do nějaký optimalizované formy, a v podstatě ty látky, které se tím, ty tkáně, které se tím stresem vlastně poškozujou, tou zánětlivostí, tak se začnou opravovat a začne se snižovat aktivita genů, které produkují tu stresovou reakci a které produkují ty zánětlivé molekuly, ty proteiny a tak dále. Používá se to vlastně třeba i proti Parkinsonovi, Alzheimerovi a tak dále. Protože tyhle ty nemoci mají určitý vznik právě v té zánětlivosti. Takže je to hodně důležitý. Je to hodně super. A jako další látkou, kterou používáme v tom našem vlastně boxíku těch hlavních adaptogenů, tak je mucuna pruriens. Jo, mucuna pruriens, ta je hodně, hodně zajímavá, protože ta obsahuje L-dopu, a to je prekurzor pro dopamin. No a teďka
my máme v hlavě takový systémy, které nám udržují nějaký stálý stav. My nechceme mít prostě najednou milion prostě dopaminu, chceme mít prostě pořád stejně dopamin. Přesně tak. Pro co je dopamin důležitý, tak je například, když vlastně cokoliv, co chceme dělat. Když se chceme učit, potřebujeme vůli a potřebujeme motivaci. Hmm. A v tom je dopamin právě jakoby důležitý. A když se ho vyčerpáme, tak vlastně můžou následat takový jakoby stavy unavenosti až vyhoření a tak dále. Hmm. Proto je potřeba se udržovat tu hladinu dopaminu. Hmm. Jo, a třeba dopamin je důležitý i u Parkinsona, protože lidi s Parkinsonem mají nedostatek dopaminu, mají rozbitý ty neurony, které vlastně produkují ten dopamin. Přesně a tak. Oni se pak nemůžou vlastně hejbat, anebo se hejbou navíc, jak se třeba klepou a tak dále. Jasně. No a teda vlastně, co dělá ta mukopurdens? My dokážeme tu L-dopu, ten prekurzor, dostat do mozku a vlastně není ovlivňována, ta L-dopa není ovlivňována zpětnovazebnou smyčkou tý biochemie. Která by zase jako snižovala vlastně tu produkci toho dopaminu. Přesně tak, protože když si vytvoříme dopamin v mozku, tak mozek si řekne, jo, máme dost dopaminu, vlastně to senzoruje a říká si, OK, tak už nebudeme vytvářet další. Tak nemusím nic dělat, že přesně tak. Týpek mi to všechno dodá. Přesně tak. Ale když dokud máme v těle tu L-dopu, tak máme ten prekurzor pro ten dopamin a on se vlastně bude vytvářet navíc. Takže je to vlastně taková krátkodobější změna, ale je to užitečný a efektivní to využívat právě po nějaký kognitivní náročný prostě aktivitě, třeba učení na státnice a tak dále. Ale zase to není dobrý to využívat prostě třeba 2 týdny v kuse nebo takhle. Přesně tak. Mně se hrozně líbí koncept, jako jsou třeba fyzický atleti, kteří používají fyzickou sílu a vlastně vyčerpávají se na té úrovni. Tak my hodně, jak se věnujeme mozku dalším věcem, tak jsme takový mentální atleti a vlastně vytěžujeme mozek. Mm-hmm. A aby právě jsme potom nebyli jakoby hodně unavený, tak je třeba při těch ojedinělých příležitostech si potom kognitivní výkonu dát tu L-dopu, tu mukopurdens a vlastně já s tím zajistím, že se mi ten systém zase optimalizuje a ráno zase budu stávat jakoby víc restartovaný a vlastně na víc tý, jakoby optimální rovině. Proto jsou ty látky důležitý. No a s čím se mukuna ještě kombinuje? Jo, mukuna se kombinuje s lion's manem a to je houba. To je skvělá látka. To je královec. Mm. A ona nám zvyšuje neuroplasticitu mozku. Takže to znamená, schopnost mozku se měnit, vytváří se nový synapse, rostou ty stromečky, přímo jsou zaznamenaný prostě videa, jak vlastně rostou ty synapse a je to jedna zase z nejefektivnějších látek na zvyšování neuroplasticity. Mm-hmm. Tak úžasný. Tady jsme shrnuli asi ty základní bylinky, kterými používáme. Mm-hmm. Zase musíme zdůraznit, že je to hodně o sebeexperimentování a je to pozorování a co vám funguje a co vám nefunguje. Přesně my to tak. Sdílíme jako takovým formou takového guidu, protože pro nás je to obrovsky užitečný a prostě, jak už jsem řekl, je to až moc dobrý pro to, aby jsme to nedělali. Přesně takže tak. Můžete si to vyzkoušet, jestli vám to bude k něčemu užitečný, můžete to sdílet s lidma, který si myslíte, že mají třeba problém s úzkostí, s depresema, poruchama paměti, protože ty látky v těch studiích jsou hrozně powerful, jsou hrozně silný. A vlastně se používají ne jako alternativní léčba, ale jakoby souběžná léčba právě některých neurodegenerativních onemocnění a je to vlastně hodně velká šance a jako naděje pro aspoň zmírnění a jako prevence hlavně těch nejrůznějších jakoby špatností. Jo. A je úžasný, že tyhle ty látky se začínají dokonce užívat normálně v lékařství, normálně v klinických studiích. Mm-hmm. Takže to je hodně silný. Dřív to byly jenom anekdoty a vlastně nás baví spojovat vlastně nějaká ta historie používání těchto látek s tou moderní vlastně vědou, přesně která tak. Nám ukazuje přímo ty data a my to vlastně spojujeme, říkáme si, jo, tak tohle může fungovat takhle. Jde nám vlastně jako o tu největší užitečnost, aby to prostě tak. Mohlo používat prostě jakoby co nejvíc lidí. Hmm. To znamená, že kdyby se vám nezdála nějaká informace v tomhle videu, dejte nám určitě vědět, protože máme rádi to objevování z těch různých směrů a objevujeme to, co funguje, protože vlastně svět, ať už prostě moderního biohackingu a seberozvoje, tak je plný bullshitů a prostě plný dogmat věcí, které nefungují, na kterou se objevují pořád nový nootropika, který mají úplně stopový množství těch aktivních látek, které jakoby jsou vůbec neúčinný. Přesně a my tak. Se právě nimráme v těch studiích a zjišťujeme, jakoby, co může fungovat, co nemůže fungovat, jaký je kvalitní dávkování a jak to používat celkově. Takže určitě se nebojte nám dát vědět, budeme hrozně nadšení. Jo. A budeme taky nadšení za jakýkoliv sdílení. A vlastně
Tohle to je takový jakoby guide video, který děláme jako poprvé na YouTube, ale jinak točíme podcast, jsme jako Brain VR, najdete nás na Spotify, na iTunes, na YouTube, na Castboxu. No, jediné, co bych ještě zmínil, co mi přijde docela důležitý, je to, že prostě tyhle ty látky nemusí s každým reagovat úplně optimálně. Mm-hmm. Jo? Já jsem měl třeba problém s žaludkem, a když tyhle ty látky jsou docela agresivní, oni jsou vlastně, jak produkují ten hormetický stres, ten pozitivní stres, tak vlastně, když to přeženeme s těma látkama, tak toho stresu může být hodně a může to poškodit třeba naše střevo, náš žaludek nebo něco podobného. Takže je zase důležité se nějakým způsobem pozorovat. Většina lidí s tím nemá žádný problém. Já jsem s tím určitý problém prostě nějaký měl třeba před půl rokem. Vyřešilo se to. A šlo jenom o to, abych nepoužíval těch látek prostě tolik, abych byl vědomý, abych pozoroval svoje tělo. Jo, takže jsem nemohl třeba mít jako tolik ašvagandy a tak dále. Například ašvaganda na prázdnej žaludek jako vůbec. To jo, přesně tak. Právě, že to má pak negativní vliv na sliznici a tak. Takže prostě zase i záleží na tom kontextu, v jakém ty látky budete dávat. A zase co nejvíce vzdělávat, číst se o tom, sebe experimentovat, tohle to je takový guide. Přesně tak, přesně tak. Tak a to by asi bylo všechno. Tak děkujeme moc, že se nás díváte, pro nás něco nového, protože tady můžeme hejbat různě přesně tak. Tancovat u toho, není to jenom prostě náš hlas. Jo. A tak, takže mějte se úplně úžasně a skvělou zkušenost a den. Mějte se krásně, čau. Čus. Čau. Čus.